připravené nějaké obrázky, které jsme tenkrát, vám je jasný, že jsme to nedělali na digitál, ale že to jsou v podstatě diáky, které my máme teďka stažený do počítače, s tím, že samozřejmě ta kvalita není taková, jo, jako bychom dneska očekávali, tak to je jenom spíš taková technická, vás to nezarazilo. Tomáš fotil normálně na fotky, na digitál. Ne. A jo. Digitál nebyl. Aha, to nebyl. Ne, ne. Jo, takže normálně já filmek. No. A já jsem fotil na diáky, jako na barevné diáky. No, takže to je jenom technická. Takže no, tady občaně tak jako uvidíte Tomáše, tady uvidíte vždycky, jo. No jo, vlastně. No. No ne. Mě uvidíte tam možná na těch fotkách tam vzadu, jak tam děvčata listují, tak tam je takový album a tam jsou takový ty fotky. Tak, ta idea jet na Sibiř vlastně vznikla tak, že jsme znali, zvlášť Pavel, některé kněze ještě z doby totality z Německa a někteří z nich potom šli na Sibiř jako na misie, se dá říct. A potom některé kněze ze Slovenska, kteří tam byli taky. Takže vlastně my jsme, protože jsme se s nima znali, tak jsme si říkali, že by bylo zajímavý do Ruska jet. My jsme tam totiž oba dva předtím už byli. Pavel v roce 1997, těsně potom, co byl Jan Pavel II. V Hradci Králové, tak tam jel potom asi na týden nebo na dva, teďka nevím, a já jsem tam jel rok potom, ale to byla taková návštěva, která byla v podstatě pracovní, protože Pavel už byl tenkrát naplno v pastoraci mládeže, nějak zaměstnaný, já z velké části taky, takže jsme tam vlastně byli pracovní. No a Pavel měl, nevím jestli od té chvíle, ale měl vždycky tou po Rusku a má ji dodnes, jo, velikou. Já jsem spíš byl takový jako zvědavej a musím říct, že včera večer, když jsme to projížděli po dlouhý době ty obrázky, tak jsem zase tu touhu nějak jako se tam podívat teda, zase jako nějak obnovil. Takže bude to teda, nebudou to obrázky z nějaký cílený turistiky, nebudou to obrázky z nějaký pracovní cesty, bude to vlastně tak, jak nám to přišlo pod ruku nebo do života, teda ta měsíční dovolená na Sibiři, ono to zní úžasně, ne? Byl na Sibiři, na dovolenou, všichni koukají. Tak já jsem pak začal říkat, že to byla příprava na službu v armádě, jo, protože já jsem se vrátil, posledního září jsme se vrátili z Ruska a já jsem 1. října 2001 nastupoval jako vojenský kaplan v Hradci Králové na tehdejší vojenskou lékařskou akademii. Takže jsem se tam na Sibiři ostříhal, to byla prostě, a tak jsem tam všecko nechal, abych teda tam. Tak to je spíš takový pozadí. Taky musíme říci, že jsme se na tuhle cestu vůbec jako neměli čas připravovat. Ani jsme neměli možná ani mysl, protože jsme tam jeli navštívit bratry, navštívit kněze, který tam žili ve městě Čita, to je v této oblasti. To potom si vlastně jako řekneme. To je, tenhle ten ruský kraj se jmenuje dneska Zabajkalský kraj. Ten zvýrazný, ten červený. Ten zvýrazný. Bajkalské jezero je asi tady takhle, jo. A tam hlavní město tohodle kraje je Čita a tam právě byli ti kněží. Ty dva kněží, Slováci, a my jsme jeli navštívit. A teď řekni, jak to bylo s letenkama? Ano. Cestu víceméně domoval Pavel přes jednoho pána, který nám zase pomáhali si jelo třeba s mládeží na světový dny, do Paříže, do Říma a tak dále. Takže jsme měli dobrý kontakty, měli jsme příslib, že letenky budou lacinější a taky byly. A já jsem, protože jsem žil v Hradci, Pavel byl na vesmíru, tak kdo nevíte, kde je vesmír, tak to je Deštné v Orlických horách, Centrum života mládeže, Královéhradecké diecéze. No a já jsem teda byl pověřen Pavlem, požádán, abych ty letenky vyzvedl. Tak jsem tam šel, no a teďka paní mě teda dala, já jsem zaplatil, ona mě popřála hezkou dovolenou a já říkám, no děkuju, ale hlavně by nám to nikdy nespadlo, jsem tak jako zalaškoval, ne? A paní říká, to buďte v klidu, pane Hofmann, teď jim tam minulý tedy něco spadlo, tak zase bude klid. Tak to je dobrý, já jsem jako byl povzbuzený, ale jako říkal jsem, no a paní, když viděla moji nejistotu, tak říkala, ale víte co, na druhou stranu, všichni vědí, že Rusové mají nejlepší piloty, protože s tím, co lítají oni, nedokáže lítat nikdo. Další, když viděla moje jako zmatení, tak bych vykulený oči, tak říkala, ale pane Hofmann, za tu cenu, co byste chtěl. A tak to bylo s letenkama. Musím teda hnedka říct, aby jsme to jako viděli z obou stran,
že ty letadla letěly dobře. Byly to repasovaný kůčka, takže to byly to starý modely samozřejmě, ale měla to společnost Pulkovo Airlines, to tam pak za chvíli uvidíte ty letadla, která fungovala asi 3 nebo 4 roky, takže se asi zajížděla, byla taky tím pádem lacinější. Přesně to stálo polovinu, než když bychom letěli se společností Aeroflot, tu největší ruskou. No. Takže jsme letěli. Ještě kam? Letěli jsme, první náš let byl z Prahy do Petersburku, tam jsme přespali v semináři a druhý den jsme letěli z Petersburku do Novosibirsku. Do Novosibirska pro takovou představu, že tady takhle je Evropa, tady je Moskva, vidíte, tady Moskva, Petersburg je tady, to byl dřív Volgograd, že jo? Leningrad. Takže pak to letadlo letělo takhle, prostě na východ, směrem Novosibirsk, tady. To bylo 5 hodin letu a z Prahy do Petrohradu a něco přes 2,5. A z Novosibirska jsme měli touhu, takhle si dáme ten Novosibirsk takhle tady. Tady, ano. A potom jsme jeli vlakem Transsibirskou magistrálou takhle tudy, do Irkutsku, kolem Bajkalského jezera, to tam pak uvidíme, takový docela fádní obrázek, protože to jezero je jinak celkem zajímavý, ale tam tohleto místo je takový celkem zajímavý, z vlaku vidíte vodu a je to, no. Ale pak tady nahoře, to by mě lákalo, tam to je prý hodně zajímavé. Pro takovou zajímavost, to Bajkalské jezero má rozlohu asi jako půlka naší republiky. A nejhlubší místo je 1600 metrů. A pak jsme pokračovali dál, vlastně jsme jeli pořád jsme jeli vlakem do Ulan-Ude, to je hlavní město tyhle Buriatské republiky, do města Čita. Bylo to 3000 kilometrů a to byla taková zajímavá etapa. Řekni. To je cestovat touto magistrálou, vlastně obnáší určitou kulturu, kterou jsme poznávali a aby jsme ji poznali jako celý, tak cestou tam jsme jeli je třídou vlakovou, která byla jako vyšší, možná tam nejvyšší, nevím, co jsou u nás byly třeba lehátka, a zpátky jsme jeli tou nižší. No, ale v podstatě v obou dvou variantách je to tak, že nastoupíte ti, co cestují, a protože zpravidla jedou dost dlouho, jo, tak oni mají domácí oblečení, do něj se hodí, takže my jsme tam neměli tohleto. Přezujou se třeba tak, každý vyfasuje stakan, to je vlastně číše, že jo, sklenice, s jedním, tehdy to bylo, nevím, jestli dneska dávají víc, s jedním no, pytlíkem čaje. A v každém vagóně, tuším, že na obou koncích je takový samovar, prostě kde je voda, pořád hořátá. V každém vagóně je taky průvodčí, takže když přijdete, on vám zaleje čaj. Samozřejmě pak další pytlík, když nechcete mít druhák, třeťák, čtvrťák, tak si musíte mít svoje. No a vlastně takhle se tam žije dny, jo. Občas každou chvíli někdo jí a tak. A ta první třída jsou teda kupečka klasický, kde byly 3 lehátka, myslím, nad sebou. A je to tam takový stísněný. Kdežto ta druhá, ta lacinější, se nám líbilo víc, protože se vytvořilo takový, jako bych řekl, vagónový společenství. Kde vlastně to byly takový jako koje, nebo kotce, nebo přepášky, prostě jako kupečka, ale neměly dveře. A tam byly lehátka na celou, ale pak bylo ještě jedno lehátko jako ve směru jízdy. Jo, že vlastně bylo 3, 6 a ještě 7 leželo takhle jako by v té uličce. No, takže to bylo, a opravdu, a teď tam byl, vím, že tam byl nějaký muslim, teď si uvědomte mi, že jsme se zpátky vraceli, kdy bylo po těch atentátech taky, takže vlastně bylo takový jako navozený, jako vidět takový pocit, jako vidí muslima, takže by to mělo být atentátník, tak to samozřejmě jsme věděli, že to tak není, nicméně bylo to zajímavé. On se začal modlit, zakleknul na tom lehátku a já jsem jenom přemýšlel, jako nedělal to, a říkal jsem si, že se neotáčí v každý zatáčce jako... Když jsme jeli tam, tak jsme jeli vlastně ty 3 dny, nebo 3 tisíce kilometrů jsme jeli
se třemi muži, byli to nějaký těžaři, kteří prostě jeli na východ někde prostě do Vladivostoku. A když zjistili, že jsme svěštěníci jako kněží, jo, tak vytáhli prostě to uzeny a tu vodku, jo, a řekli, Bog dal, tak tady to prostě. A takže jsme se měli dobře, jo, 3000 kilometrů jsme prostě s nima jedli. Leželi, jedli. Jo, tak. A koukali z okna někdy, no. Tak bylo ještě teda zajímavý taky slyšet ty, já už si nepamatuju detaily, ale Pavel si pamatuje mnohem víc. Takový ty story z té doby právě komunismu a těch gulagů a těchto těch věcí, jo. Prostě to opravdu, to člověku běhal mráz po zádech. My jsme totiž jeli, že o tou částí, která byla jižnější, ale potom, kdybyste šli na severovýchod, ano, když vám se líbí tady části oblasti sen, tak tam to bylo drsný. Tam se v podstatě posílali lidi, aby skončili, že jo. No, takže. Ta transsibirská magistrála vede z Moskvy do Vladivostoku, je to 9000 km a tady někde v těchto místech se ještě odpojuje takzvaná Bajkalsko-Amurská, která vede takhle jakoby severněji. A já si vzpomínám, to pro mě byl jako velký zážitek, když jsme pak jeli zpátky, tak jedna paní nám nějak vyprávěla právě o tyhle ty magistrále. Vlastně ta byla postavená za Stalina a ta magistrála prostě je postavená na lidech. Ty lidi, kteří tam zemřeli, tak jsou tam. Jsou tam prostě pod těma pražcema, v tom podloží. Tak to byly pro nás takové jako velmi silné chvíle. Mě to nějak jako velmi, velmi nějak oslovilo a já jsem jako tam vnímal, když takhle o tom jako hovořím, nějak jsem tam vnímal takovou zvláštní jako bolest nebo takovou i jakoby beznaděj, která mě nějak pořád přitahuje. Jo? A tak jsem pořád nějak měl touhu tam jet, ale prostě už jsem taky starý člověk, už asi ne, jo. Protože vlastně ty naši přátelé, ty kněží, oni tam vybudovali farnosti. Třeba v té městě Čita vybudovali katolickou farnost. Ale už tam nejsou, už odešli a nevíme, kdo tam teďka je, to nevíme. Nebo v tom Novosibirsku, tam byl vlastně můj kamarád, jako Němec, kterýmu jsem byl na primici. Z východního Německa, no. Takže mě to nějak připadalo velmi prostě blízký, ten život, no. To ještě se chceme toho života tam. Tak, co teď? Asi přijdeme na obrázky. Jo, pak ještě trošku takového zeměpisu, jo. Já jsem si dovolil takhle, abyste trošku věděli, ten zabajkalský kraj má například takovouhle vlajku. Jo. Je to takhle tahle ta oblast. Hlavní město Čita, časové pásmo, 9 hodin. Hustota obyvatel. 2,6, u nás je 130. 190. Jo, dobrý. Potom je taky zajímavý to si můžete stáhnout z internetu, že to v té oblasti žije 89% Rusů a asi 6% Buriatů. To jsou tam místní vlastně obyvatele, to nejsou vůbec jako Rusové, to jsou Asiati. To jsou vlastně příbuzní Mongolů. Ano. Řekni o těch. Oni jsou v podstatě Mongolové. Jo, u nás to zní tak jako zvláštně. Oni normálně šikmouký lidi, kteří sněčí takový, asi to je daný taky tím, že se hodně pohybují venku. Jsou to Mongolsku původně kočovní národy asi taky, že jo. Takže tyhle ty Buriati jsou Mongolové, kteří v době, kdy vlastně přišla ta doba taky pohnutá začátkem 20. století a revoluce a tak dále, tak oni se tak různě začali pohybovat a vlastně odcházeli z Mongolska tehdy, protože tam ty podmínky byly nějak jako špatný, takže oni dostali tu
tu přezdívku utečenec, což je právě ten buriat, že to slovo buriat je ten, kdo utíká, utečenec. Protože oni se přemístili na území dnešního Ruska. Jo, jenže pak zase v dalších desetiletích zase prostě byla taky, byl tlak ze strany Ruska, když se tam šířil socialismus nebo komunismus zkrátka, takže oni byli pořád tak jako takový jako vyhnanci. Jo, ale jsou to vlastně lidi, kteří tam z toho místa pochází. Jsou to krásní lidi, mi se moc líbilo. Zvlášť holky. Tady taková informace o transsibirském magistrále. Na ty magistrále jsou tyhle ty města. Když počítáme, že v Moskvě začínáme, tak takhle potom se jede, vidíte z Moskvy do Novosibirska. My jsme teda letěli do Novosibirska letadlem. Z Moskvy do Novosibirska to je takhle 3000. A potom dál vidíte Čita a Vladivostok. Tak to je takový trošku opáčko zeměpisu. A teď už jdeme na fotky, ne? Hmm. Jo? Jo. Jak tady můžeme být dlouho? Jak jako vydržíte? Je 9:45. Jak to tak se počítá? No, já? No, jedem. My jsme rychlí. Zase, aby se vás úplně nezničili. Jo. Protože my si uvědomíme, že pro nás to je taková emotivní záležitost trošku, tak aby jsme, když tak řekněte, prosím vás, trošku rychlejc, nebo zase prostě přijdete, nebo kdybyste se chtěli něco zeptat, tak já si myslím, že můžete klidně do toho skočit. Tak to máš začít. Pulkovo Airlines. Tak to jsou takový nekvalitní trošku fotky, no, ale... No, ale některý jsou kvalitnější. To jsou ty letadla prostě. Letěli dobře, jsou starý, obnovený, parkovaný, všechno to. Takže to je, já tuším, že tohle je v Praze na letiště. To jsme u prvního snad září odlítali, já myslím, že je tam, no. Letěli jsme do Petrohradu, tam možná stojí za zmínku, protože Petrohrad tam na Rijákách my máme, jestli tam pár fotek tamhle v tom albu. Tam se stala taková příhoda. Jak jsme říkali, my jsme se moc na tu cestu neměli čas chystat, ale chystali nás jiní. No jo. Takže tam se stala jedna věc. No to vám řekneme, jo. Děvčata na vesmíru nás nabalili na Sibiř, jo. Prostě tašky, teď všechno bylo krásně zabalené, všechno krásně popsané, takový návody, jo, i bylo tam třeba i... Vtipně, jo, všechno. A co kdy máme použít, a který jde. A co kdy, jo, data tam byly. Takže pořád vlastně, oni tak jako udělali šikovně, že jsme pořád nějak na ně vzpomínali, tak jo. No a teďka ty naše tašky, aniž jsme je otvírali, tak vlastně šli do toho rentgenu, nebo prostě tím, jo. A teď při té kontrole pán říká, pane, co to tam máte? No pozor, ale to bylo až v Petrohradě po příletu. Ne, to bylo v Praze. To bylo v Praze. Fakt? To bylo v Praze. Aha, takhle máš pravdu. To bylo v Praze. No, prostě Praha. Jo. A teď koukáme na tu obrazovku a takovýhle nůž normálně. Vedle vesmíru v kuchyni máme takový velký nož. Prostě děvčata nás jako vybavili prostě na Sibiř, jo. A tak to vytáhne a prostě a teď mi říkal, a co to tam je? Já říkám, já nevím. Jo, protože jsem nevěděl, jo. Teď nám on na mě kouká, ne, on neví, že má v kufru takovýhle nůž, jo. No a tak jsme, ale to bylo před tím atentátem, jo. To ještě bylo dobrý, jo. Takže oni to udělali tak, že ten nůž dali do obálky a řekli, v Petersburku vám ho dáme. Jo, takhle krásně, jo. Dneska by se s námi nebavili. A pak jsme přilítli dáma. Jo, a přilítli jsme do Petersburku a šli jsme takhle do té haly a stála paní takhle s tou obálkou, a říká, rousek! Takhle jsme začínali cestu prostě na cibu. Pak už ani nevím, jak to bylo v tom druhým letovu, jestli to... No tam už... To jsme zabalili jinak totiž.
Já už vím. Když jsme tam byli přes noc a tam jsme to přebavili za zadla. Jo. No. Tohle je Novosibirsk. Novosibirská katedrála. Pavel říkal, že jsme tam letěli za dvěma kněžími, kteří vlastně postavili farnosti. Tak jeden z nich, Petr Fidermak, který do dneška je v Rusku, on zkrátka po revoluci nějak toužil tam jít. Nejdřív tam, myslím, poslal biskupa, on tam pak zůstal. A protože on byl nejenom kněz, ale taky katecheta schopný, ale taky stavař výborný, takový jako Ferda Mravenec, když to řeknu všecko, tak on zkrátka v tom Rusku pak zůstal, protože on stavěl kostel jeden za druhým. A prostě to jsou sama uměl. To není úplně běžný, to s nima umět, že? Protože to nejsou Němci, to nejsou lidi precizní nebo zase Italové, to je něco úplně jiného. Krásný lidi, ale prostě takový a zkrátka on to s nima uměl. Takže tohle je třeba Novosibirská katedrála zasvěcená Proměnění Páně, proto tam jsou ty tři střechy jako tři stany, který svatý Peťa tam chtěl stavět, že jo, nahoře tábor. No a kolem toho je takový ochoz, protože tam dělají procesy. My jsme taky byli svědky v neděli 1. září neděli 2001, prostě takovýho procesí. No. Nebo to bylo až při návratu, to je prostě tak. Toto ne, je vstup. To hned bude. Vidíš? Jo, ano. Tak to bylo první září. No. Vedle ten dům, to je biskupství, kde jsme teda při cestě tam vlastně tolik času nestrávili, možná maximálně jednu noc, ale tuším, že to nebyla ani, že to byla několik hodin, ale při návratu jsme tam strávili 2,5 dne. A tenhle ten otec Petr Němec, ten tam vlastně v té době pracoval na biskupství. No a ten nás taky vypravil potom dál. Ano. Jako nebýt jeho, tak samozřejmě asi bychom to taky zvládli, no ale on nám hodně pomohl. Jinak to nejsou prvokomunikanti, to jsou děti, které jdou do školy. Víte, mají tam taštičky, jo. A ty se během tým vše nebo na závěr taky žehnají. Tak jsme to zavedli na vesmíru, tak teda v dnešním taky. Takhle to je vchod do toho, do té baziliky a na biskupství. To určitě přečtete. Preobražení Jan Kaspar, Gospodně. Katolický katedrální sapor, preobražení Jan Kaspar, Gospodně. Já jsem sice maturoval z ruštiny, ale... Tak, takže jedeme dál. Takže z toho tom Novosibirsku tenhle ten páter nás doprovodil na vlak, na tu magistrálu transsibirskou a jeli jsme. Takhle už jedeme. Vidíte, úplně, to je rozmazání z vlaku. Jo? Hodně jsme mysleli na Mrazíka, protože to tam bylo podobné té krajině, která taky v Mrazíkově. No, to byl obrovský skok. To byl velký skok, protože už jsme přijeli Irkutsk. To už jsme se po druhý probudili ve vlaku. A jsme Bajkalské jezero. Takhle tak. Úplně se jde po břehu Bajkalského jezera. Vidíte, že to je docela fádní, tady tahle ta část, ale jinak to Bajkalské jezero, ta krajina na severu je potom velmi zajímavá. Bylo to taky fádní, protože když to bylo čerstvě po ránu, jsme se sotva probrali, a viděli jsme spoustu vody a bylo takové jako trošku mlhavo, jo? Nebylo jasno, takže nevím, jestli třeba by bylo vidět dál, když ono ta plocha je tak velká, že na druhý břeh stejně vidět není. No, takže, tak. Jinak vidíte tam železnici, samozřejmě všechno to jsou, je to dvoukolejka, že jo, oběma směry, už dokončená, tehdy téměř byla dokončená elektrifikace, dokončená byla rok potom, ale ta část, to jsme jeli my, tak myslím, byla už komplet. Jinak pro vás, kdo jste, takže nějaký stavaři možná. Víte, že tam je široko rozchodná, že je širší ten rozchod, na první pohled vůbec není vidět samozřejmě, protože to dělá, myslím, 7,8 cm, takže samozřejmě. Nicméně pro mě to byl zážitek, protože já jsem vždycky žral pláčky od malička jako, a věděl jsem, že Rusové tam je širší rozchod, tak jsem potom jel a říkal jsem si, že to bude stabilnější. Já myslím, že to je v Rusku takový opravdu velký fenomén. Prostě ta transsibirská magistrála, představte si, že to je 9000 km. Teď to všechno udržovat, jo. Stavili to už v roce, začali 1905 a vlastně dokončili 2002 elektrifikaci, jo. Jinak byla dokončená už v 30. letech. Takže tohle udržet, jo. To jsme si říkali, celý provoz, ty tratě, teď ta nádraží všechna, jo. Tam pořád jako jezdí vlaky, to pořád jako nákladní a tak. Ono udržet, proto jsme nad tím přemýšleli, že tam totiž nevidíte obce,
Jo, to není prostě, že u nás jedu vlakem a furt nějaká obec, furt nějaký domečky. Protože tam není nic, občas u cesty je nějaká, nebo u silnice, takový ten dřevěný domek, který dělá dojem trošku, jako se rozpadá taková ta pětistěnka ze dřeva a pak zastít, jo, přísky, jo. Nějaká cesta k tomu taky ne, maximálně jako vyjetý koleje. Jo, čili to je úplně jako něco jiného. I potom, když jsme tam už byli na tom daném místě, tak taky nás varovali, abychom nechodili daleko do té tajky, se ztratíme prostě. Vy tam ztratíte stopu a jdete 2000 km a nic. Pro zajímavost, na té transsibirské magistrále, aby nějak jako fungoval ten jízdní řád, ne? Protože tam je několik časových pásem, 9 hodin je rozdíl mezi námi a Čitou, tak to mají vymyšlený tak, že všude v tom vlaku a na nádraží je jeden čas, je moskevský čas, jo? To je tak jako zajímavý, že jo? Prostě se všechno řídí podle moskevského času, ale vylezete z nádraží a musíte si přejít. Tak, jdeme dál. No? Tady jsme už si nějak zapomněli, co to je za řeku. To nevíme. Dokonce jsme zapomněli i to. No tam jede vlak. No tak už to víme. Takže vidíte, některé ty tratě nejsou úplně vedle sebe, jo, jako prostě kolejnice a hnedka jako další. Ale jsou takhle třeba od sebe daleko. Nevím proč, ale asi ten terén... To si měli dost materiálu, tak udělali dvakrát. Zase jedeme velmi rychle. Tam nám říkali, že nejrychleji ten vlak po té transsibirské magistrále jezdí v zimě. Víte proč? No, protože v létě opravují. V létě to prostě opravují, tak jsou různý zastávky, musí se pomaleji. Jo, ale v zimě se neopravuje, protože je mráz, tak se musí jet. No a to už jsme na místě. Ještě neřekneme ten nový vtip o tom. Řekni. No. Co se dneska dověděli, jednou se stalo v Rusku na té transsibirské magistrále, prostě, že mašinfíra se takhle vrátil prostě do stanice s tím vlakem, si zablácený, jo, ta mašina vodá, to prostě, a to nějaký jeho pohlava, on říká, prosím tě, kudy jsi jezdil. To náš rozměr, možná jenom Čeče, já za to nemůžu. Tak letí jedu, teď v jednom místě, přes tu trať tam leží prostě člověk, asi Rusák nějaký. A ten mu říká, no a co, tak jsem měl přijet, no to já jsem chtěl, ale mu utek do kukuřice. Tak když jsme přijeli, tak jsme tam potkali tyhle ty kněze. Tady Vlado, tam bydlel v té době, a Petr. Tenhle ten Petr, to je ten stavitel, to je opravdu taková osobnost v Rusku. On snad tam postavil všechny kostely, katolický, protože on je velmi schopný, umí se na peníze a jedna s lidma, sám je řemeslník, takže je velmi šikovný. Takže takhle tyhle ty dva kněží tam v té Čitě žili. Tenhle ten kněz tam přijel k ním na návštěvu, prostě se tam zastavil, to je Martin, taky Slovák, který byl na návštěvě biskupa v Irkutsku a on žil na Kamčatce. To znamená, to je 5000 km. A to je pořád jedna dieceze, od dieceze Irkutsk. Jako teď mluvíme o katolický církvi. Ano, ano. Takže on jel za biskupem a tam se u bratří zastavil a čekal na letadlo asi 2 dny nebo 3. Neletělo. No, povídej. No a teďka jsme na místě, kde jsme vlastně 3 týdny žili, jo? Jen časově, aby jsme to srovnali, my jsme odletěli, za 3 dny jsme se dostali na tohleto místo, když počítám cestu vlakem, letadlem, 3,5 dne, tam jsme 3 týdny žili, a pak jsme se zase vrátili 2 dny vlakem a ještě asi 2-3 dny jsme byli v Novosibirsku a letěli jsme spát. No a tohle bylo místo vlevo, ten dům, to byla vlastně fara a tam žili i komunita sester, který tam ale v té době nebyli, oni to byli prostě sestry, který zrovna byli na dovolení, my jsme tam byli, takže my jsme tam s těmi bratřími byli sami.
A tam se odehrával takový ten farní život, byla tam i kaple, a protože kostel ještě nefungoval. A ta druhá budova, tam nevím, jestli byly něco jako ve smyslu naší charity nebo něco takového. To je stavba kostela, tam asi stojí za zmínku. Ten kostel prostě nás už je dneska zrealizovaný, samozřejmě na internetu Pavel našel reálnou fotku, jak vypadá. Stavěli ho tam Číňani. Bylo to i takový, jako to lešení samozřejmě nebylo z trubek, to bylo ze dřeva všecko, ale jako udělaný dobře, díky. Byli velmi šikovní, pracovali od nevidím do nevidím prostě. A zpívali si to. A zpívali si to. To bylo úžasný, prostě jeli jak fretky, doslova. A Petr říkal, tohle bych jako tady s místníma lidma nepostavil, musel jsem tam prostě zajistit Číňan. On samozřejmě musel zajistit peníze, aby zaplatil a tak dále. A jeli teda non-stop i neděle, pokud se nepletu. On říkal, že dělají pořád, s tím, že dělali asi tě, no prostě dokud se dalo dělat, že? Protože tam potom v tom Zabajkalí je ta zima v podstatě, ve které se nedá dělat určitě aspoň 5 měsíců. Jo? Takže oni jeli těch 7 furt a pak jeli do Číny. Jo, no, Tomáš pracuje, vidíte? Jo. To je Pavel fotil asi. No a ten jeřáb měl obsluhovat akorát ten otec Petr, jo, takže on to tam dirigoval tím kránem k nám. No a tak. Jinak tam vidíte tu střední část, nebo tuhle tu část, to je taková stará část, to byla dřív kotelna, fabrická, a teď z toho vlastně dostavila. Použili z toho jakoby tu stavbu a přistavili kostel. Tady pracujeme taky. Tady vidíte ty dva domy, vlevo je ta fara vlastně, tam se odehrál ten farní život a tam byla ta, myslím, že tam v tým pravým bydleli i ty Číňani, ty dělníci taky. Tak to ještě ta fara, vidíte, že to parkoviště je povrch odpovídající, jako, jo, byl podzim, už si, jako poslední dny už se hodně ochlazoval. To už bylo opravdu ráno mrazivo samozřejmě a to byl konec září, takže to tam je, ten posun tam je jasný, že to je Sibiř. Aha. No, tohleto jsme tam úmyslně tak jako vpašovali tuto fotku. Jo, my jsme se tam setkali s architektem tohohle kostela a představte si, ten architekt, který prostě vymyslel tenhle kostel, tak taky v Ulan-Ude vymyslel největší hlavu Lenina. Prostě autorem tohoto také. Tak to jsme našli na internetu. Já v návaznosti na to jenom řeknu, že pro nás bylo strašně zajímavé. Protože oba dva samozřejmě pamatujeme velmi dobře totalitu. No. Jako tam potkávat 10 let, 11 let, 12 vlastně po převratu u nás, tam potkávat všude Lenina. Jo, my jsme si na to odvykli a tam to bylo naprosto běžné. Ve městech, tady dokonce v té obrovské borově, a potom i na vesnicích, jo, když jsme byli ještě tam dál, v takovým malým městečku, tak tam normálně na návsi, že jo, cesta byla maximálně jedna asfaltová, jinak to bylo všecko prašní, a tam stál Lenin. A jako lidi s tím neměli problém. Tak vidíte velmi provizorně, že to lešení, podívejte se, on v podstatě stojí na tvrkně, jo? No. Nespadne. Dobré. Pastorace, jednoduše řečeno. Tam právě bylo ještě taky to zajímavé sledovat ty bratry, že stavěli kostel a do toho se odehrával takový ten jako život i pastorační. Já jsem říkal, že ten otec Petr kromě jiného taky je dobrý katecheta, protože on nešel do Ruska tak ve slovenské konferenci biskupů, slovenská biskupská konference, on tam měl úkol dokonce, jeden čas byl sekretář a pak měl na starosti, třeba byl zodpovědný i za katechety, katechety. Takže on byl jako schopný i pro práci s lidma v té rovině, jako bych řekl, hlásání, evangelizace. Jo? A tam se to dělo jako pohromadě. Jo? Třeba i to, že tam stavěli kostel, my jsme si říkali, tady v neděli do té kaple tam moc lidí nepřišlo, že jo, na mši. Zase chci říct, že jsme v regionu, který je pravoslavný. Ale i tak se nám to zdálo dost málo, kde čita, kolik mi má obyvatel? 300 tisíc. No, takže to nebylo moc, jo, a jiný kostel katolický v podstatě, nebo farní tam nebyl, nějaký chrámy, jako mariánský, jo, ale to ne. No, ale nám právě Petr jasně říkal, že tam jako ty lidi, když se slouží vše někde v místnosti, tak oni to vnímají jako určitý projev sektářství, že tam zkrátka, aby lidi přišli na bohoslužbu, tak potřebují kostel. My jsme si zase tam uvědomili a i oni to potvrzovali, že takovej ten náboženský, to cítění toho Rusa, pravoslavního,
prostě i přes ten komunismus, který tam byl, a protože tohle bylo taky daleko od Moskvy už, tak jako pravděpodobně to hrálo taky roli, tak prostě v těch lidech byl. Ale byl, mají to spojený s tím saborem, s chrámem. Teď kdybychom se otočili o 90 stupňů doleva, tak uvidíte tady toto. Teče řeka a most, který vlastně byl, no asi voda ho vzala. Tam vidíte, že ta cesta pokračuje? Jo? Ten most tam už teďka zase je. Měli jsme tam i, nebo bratři tam měli internet? No jo, tak my jsme byli v kontaktu vlastně. Jo, jo, jo. S DCM, že jo, když se smíl. Nedělní mše svatá na té faře. Vidíte, tak takhle vypadá nedělní mše svatá. Takhle vlastně taková hrstka lidí, ale potom, když se dostavil kostel, tak já nevím, myslím si, že Petr nám potom říkal, kolik chodilo lidí do kostela. Já nevím, jestli 50 nebo přes 50. A pak měli agape. Jo, je to bylo běžný, že právě taky protože jich byla ta hrstka, tak prostě pak se sešli a pobyli pojedli spolu. A tohle je jiná parta. To je nápad. To jsou takový čínští bosové, který tam... Ty firmy, co stavěla kostel, jo? Tak to jsou mistři. No a oni nás pozvali na večeři. A to byla opravdu hostina. To sami připravovali, ty chlapi to připravovali. Hrdě teda. Takže bylo sami maso, všelijaký maso a pivo. Pořád jsme připíjeli, tak tyčinkama to teda bylo martyrium pro mě, já to nemůžu dneška, prostě to člověk by mohl z toho nesnět, já jsem pak do toho šel asi rukama, ale... naučili jsme tam ten, to, když se u nás se ťuká, že říká se, co se říká u nás, na zdraví, jo, tak oni tam říkají he, prostě jako he, neřeknu. To je na farní zahradě. Na farní zahradě totiž, člověk by si řekl Sibiř, no ale, že jo, to je jakoby silný, jakoby velmi výrazný vnitrozemí, kde v zimě je velká zima a v létě je velký teplo. Takže ta příroda, ona prostě to dovede, ona to zvládne, takže my jsme tam sklízeli zelí, červenou řeku. Ano, vidíte, ostatní dráty. Tak tam byla fabrika. To byla fabrika, to byly dráty, to byla fabrika. Tohle je zajímavé. To... Dýně, taky jako plody zahrady, ale tu krabičku v roce, to je pro nás internetový připojení. Nám tam fungoval internet asi týden zhruba, a pak najednou přestal fungovat. Já jsem říkal Petrovičiči, co se dělá, on říkal, to opravím a nemohl na to přijít ani on. A pak jsem přišel na to, že prostě nějaká myš nám tam překousala ten drátek, takže to pak upravili a fungovalo. Tak to je ten Martin, představte si, ten Martin, on žil na Kamčatce, to je, že to víte, to je takový ten obrovský poloostrov, který se v podstatě chová jako ostrov, jo, protože to tam jsou takové klimatické podmínky. A sopky tam jsou? On tam žil prostě sám. To mě nějaký fotky ho obdivoval. No. Tak jdem dál. Kněží vařky. To byl, Petr připravuje šašlík. To asi víte, co je, ne? Šašlík, to je něco jako naše najdáme naši. Takže on ještě kromě něho je taky dobrý kuchař. Jo, a Tomáš taky vařil. Pekl. A pekl, ano, pekl bábovky. Takže normálně jsme na Sibiři prostě jeli bábovky. Tak my jsme tam vlastně s těma kněžíma žili a dělali, co bylo potřeba. Jsme uklízeli, vařili pro ně, protože zrovna ty sestry byly pryč. Takže jsme vlastně sestřili. No. Ale není to pravda, taky jsme takhle to jeli všechny na houbách. A občas nás vzali na výlet. A takhle se na Sibiři hledají houby. Takhle se i nalézají. Ale ty byly zrovna teda mrnky, jo? Tam byly... Rozumíte, Čitínská oblast je oblast, kde
je hodně ložisek taky uranu, prostě je to radioaktivní oblast poměrně. A... prodávám, co se dostal, ale skutečně ty houby podle toho vypadaly. Oni byli veliký. A... ne, ale Pavel potvrdí, radili nám 2 hodiny je vařte. Chápete, co vám z té houby zbyde, když 2 hodiny vaříte? Ona drží ta struktura, ale chuť to absolutně jako nemá. Tenhle ten pán, to byl takový parťák pro ty Číňany a on vždycky vedl ten zpěv. A pořád se prostě smál. Prostě zpívali si při práci, jo. Pojď, úžasný. Tak Vlado na houbách. Jsme řekli, že tenhle kněz už zemřel. Ano. Rokem. To jsou jezera asi tak 100 kilometrů od Čiči. Na sever, ano. A Rachlický, Šikušínský a nějaký ještě další dvě. Poměrně velký. Takový kaskády, asi 3 nebo 4 jezera kaskádovitě. A vidíte zahrada, farní zahrada. A vidíte tu hromádku červený řepy, tady. Vidíte docela bohatá vegetace. Květiny tam kolem jezer. Tomáš fotí květiny. A Tomáš jde na návštěvu. To je pětistenka, tomu se říká pětistenka. Ale tady je taková romantická. Tady je krásná, viděli jsme i takový obyčejný. To je prostě místnost, kde lidi nemají ani nábytek. Mají prostě řepiky natlučeny a na to mají šatstvo. A na záchod se chodí na hnůj a v zimě do kbelíka. Co? Strop. To jsou pořád si jezera. Já jsem tam u těch jezer měl takový zvláštní zážitek. To jsme mi dva, že jo? To je takové jako, to jsou jaký obrázky, jak jsou zase si kudě pise. Takový to kouřící komíny a... No. Já jsem tam měl takový velmi pro mě jako silný zážitek, který dodnes jako velmi silně tak emotivně prožívám. My jsme tam jeli kolem těch jezer, prostě 4 kněží jsme jeli, jakým autem? Toyotou. Suvka. Ty auta tam jsou, jsme hleděli, jak překvapeně, protože jsou sami japonský auta, byly tehdy. A měli volant na pravý straně, přestože se tam jezdí napravo. Jsem čekal, že kvůli ty ruský, ale tam opravdu byly jenom japonský auta. A pak jsme jako se dozvěděli, že to jsou samozřejmě ojetiny a pro ty východní Rusy je mnohem snadnější a lacnější koupit ty japonský auta, které jsou kvalitní. Ale akorát, že mají, protože se tam jezdí na levo, že, tak mají volant na pravý straně. Takže si dovedete představit, jak se přerýštělo. No. Kolem těch jezer byly takové malé osady a na té jedné křižovatce sedělo děvčátko a prodávalo sušené ryby. A když vidělo auto, že jede auto, tak se prostě zvedla a nějak chtěla, abychom koupili ryby. A kněží říkali, to nebudeme kupovat, to nevíme, co prostě to je sušený a tak. Jo. A já jsem viděl oči toho děvčete. Smutný oči, že bohatí lidi si nekoupili ryby. A pro mě to byl jako velmi silný zážitek a říkal jsem si, já se tam jako chci vrátit a prostě ty ryby koupit někdy, jo. Tak to byl takový můj, taková určitá symbolika, ale pro mě to byl jako velmi silný zážitek tohle. No pak jsme navštívili jedno místo, byl to vlastně buddhistický klášter, jo? Protože jsme říkali, že to je vlastně oblast, které jsou Mongolové, potažmo Buriati, takže i to náboženství tam tomu odpovídá. Je zajímavé, že to tam fungovalo i za komunistického Ruska. Nějak teď už si ne, možná nám to nějak komentovali, já už si přesně nepamatuju. A na území toho kláštera, což jsou ty domečky takový dřevěný vpravo a chrám takhle vlevo, tak tam byla tato socha,
nám bylo vysvětlované, že to je socha, která symbolizuje harmonii, souhru a vzájemnou pomoc v přírodě. Jo. A že to je, je jako v buddhismu jako používaný symbol, nevím, jestli někdo to vidíte víc, slon na tom, jaká opice, zajíc, pták, a zezadu, ono to splývá totiž se stromem, který tam roste, ale i ještě na tom podstavci za tou pravou přední sloní nohou je kmen. Jo, je to teda socha taky, ale je to jako strom, který zakrývá ty zvířata, to znamená, že je jako... Je to ta živočišná říše, která jeden nese druhýho, taky si pomáhá, ale jakýsi souznění s tou rostlinnou říší. No. To lidi si nějaký capati tam teďka. No. Mniši tam měli. Psi? Ještě nějaká. Tohle jsou oni. Nechtěli se fotit, ale myslím, že to takhle prostě. Zrovna když se dívali na psi, tak jsme je vyfotili. Tohle je nad Čitou, vlastně krásný nový pravoslavný chrám nebo kaple. Kapli, je skoro kapli. Časovně. Časovně, že? Ano. To je nad Čitou. Jinak ta Čita je v takovém širokém údolí. Tam jsou údolí, prostě ta Sibiř je fakt jako obrovská, že jo? A je to, jsou takový širokánský údolí. Tady třeba tohleto údolí, vidíte, že teď tam je, jsou meandry takový malý říčky, ale pravděpodobně, když na jaře nebo když je víc vody, tak to celé to údolí je zalitý, jo. Až pod ty domy vlastně, který tam pak vytváří tu vesnici. No a je to městečko Darasund, což byly lázně v podstatě. No a bratři nás tam na 3 dny poslali, nebo zavezli. Prostě si řekli, tak už dost práce. Musíte jít lázně. Teď se bude odpočívat, jo. A tak nás dovezli, jeli jsme asi 200 kilometrů směrem k mongolským hranicím. Asi 100 km nad Mongolskem jsme byli. A prostě tak jako na plyn jsme tam jeli, prostě že nás tam nechají. Mm. Nás tam prostě vysadili a my jsme se tam... Měli. My jsme se tam ubytovali. Tak to je pořád ta krajina. Tady takhle ty lázně jsou, no, tady tam ten objekt. Jinak právě i tady na té vesnici byl ten lení, byl tam obchod, který byl prázdný skoro samozřejmě. Hodně nám to připomínalo ty naše totalitní roky. To byly lázně určitě pro prominenty, nebo? Ano, to 100%. V době, kdy jsme tam byli, my tak jeli tak na 1/3 maximálně. A tady vidíte i v té jídelně je poloprázdno. A pro nás to teda byl zážitek, protože i jsme se s těma lidma trošku bavili. Byli jsme tam lidi, kteří tam, jo, samozřejmě ty kněží měli prostředky k tomu, aby nám to zaplatili, zdaleka to si nemohl dovolit někdo, i když jako ono na naše peníze to nebylo zas tak drahý, ale pro ty místní samozřejmě velmi. No a bylo zajímavé jako si uvědomit jednak, že to teda frčelo za ty totality úplně, to bylo prostě kurz pro nás. Že vlastně oni nás ubytovali opravdu do místnosti, kam bych fakt jako nikoho neubytoval. Jo. To bylo teda fakt zajímavé. No. Například ve vaně byl dřevěný špunt, prostě takhle, jo. Kachličky všelijak. To, jo. Jako se to plnilo, nebyly vyspárované. No. Vana byla taková, no. Že normálně vana se takhle zazdí, že jo. Tam bylo vidět, to byla jenom vana položená, kolik když to špuntů. A když zjistili, že jsme z České republiky, tak říkali, no to tady ještě nikdo takový nebyl, tak nás tohodle vystěhovali a dali nám normálně apartmán, jo. Takový prostě prezidentský, jo. Podívejte, no. Ale to bylo úžasné, jo. Jsme leželi na manželský posteli. Dokonce televize jsme tam, ano, televize ano. Jsme tam měli. Takže oni si nás jako velmi, velmi považovali. No tak jsme tam brouzdali po té krajině kolem, chodili jsme na masáže taky a tak a přitom jsme trošku se snažili komunikovat s těma. Paní doktorka, taková hezká, sympatická paní buriatka, měla
dva přístroje k dispozici, jo. Měla to na sluchátko na srdce, to víte, jak se to jmenuje, že jo? Fonendoskop. No. A pak měla takhle tu natlak, jo. To byly jediný přístroje, co měla ve své ordinaci. A když psala recept, nebo když psala jakoby tu kůru, kterou nám jako dala, tak to psala na papírky, které prostě z druhé strany byly popsány. Takže s takovou velkou skromností tam žili. Jo. Já teď jsem si vzpomněl na to vyšetření. Ne. Obdivuju, co si všechno pamatuješ. Tomášovi předepsala, paní doktorka předepsala perličkovou lázeň a chození po kamenech. Ano, jo, to je protože pravda. Tomáš má nižší tlak, jo. Tak chození po oblázku. Nedokrvujou se mi nohy, tak jo. Když vyšetřila mě, tak mi řekla, že bych mohl být kosmonaut, jo. Předepsala mi perličkovou lázeň a masáž takhle prostě v sedě, prostě zezadu, jo. No, tak tohle je přívod minerální vody do lázní, jo. My jsme to tam obdivovali. A fungující v zimě. Nechám. To byl takový jakoby ropovod, jakoby nad zemí, jo. Že jo, sledujete takový sloupy, jo. A po těch sloupech tam někde z přírody vedla minerální voda. Ona byla perlivá, tak pravděpodobně byla a se pohybila, tak asi proto nezamrzla, jo, ale to je další div, jo. Takhle tam na vesnici funguje transformátor. My se tomu směli, ale já teď si vrátili dětská mládež z Rio de Janeiro, jo, bylo si to jedno mládež. Viděl jsem některé fotky a tohle to je nic proti tomu, co v Rio na jedné hlavní křižovatce prostě, a to tam je, byly záběry, jeden, jak to vše. Tam se prostě neoddělávají dráty, když se, nebo kabely, když se něco přidělává, nebo vymění. Sam nechá to starý a přidělá si nový, víš, ty by si to tam užil, jako, no. Prostě, takže to, tam se vznikal větší a větší kuchel, samý drát, elektrika, to musí být borci, protože tam nevíte, v čem to teče, v čem ne, to nevím, jak se tam děje. No, takže tohle to bylo, samozřejmě nás to oslovilo už tenkrát. Sibiř, sledujete? Sibiř. Valšája. Krajina. 100 kilometrů od Mongolska. Les, kde se nehospodaří, který schoří a zase vyroste znovu, vidíte? Tam všude... Tam to bylo předtím vyhořeno. Tam, když jdete, tak vlastně jdete popelem. Místama. Tohle je ještě ten kuror, zase dala jsem jako z jednou ruce. Zase další pohled. Tak to je opravdu divočina, kde byste prostě šli 100 kilometrů a... No možná někdo, co byste tohle jsme obdivovali, to jsou telátka či krávy, nebo jen tak jako telátka v pubertě. Prostě... ta stráně poměrně strana, my jsme nechápali, jak tam můžou potom líst teda. To... Oni byli dokonce schopni se i otočit, jo? Ano, no. A teď nevím, že jste šli hlavou dopředu, nebo ty nevíš, jak to dělá. A to je z toho kopce, jo? To je z toho kopce, jak tam byly ty krajičky, tak to je pohled do takového údolí, jakoby směrem jakoby k Mongolsku nějak. A krávy tahy. Samý děl, prostě to bylo na večer a krávy prostě tam už v určitou chvíli se zvedly a šly domů každá do svého baráčku. No, protože znali adresy prostě. Takovéhle tam jsou cesty. No. Všímejte si, prosím vás, jednou detailu. Tady vidíte stopu po pásovém traktoru. My jsme neviděli, samozřejmě nikdo jsme žádný neviděli, až potom najednou, jo. Jsme viděli, jak se přibližuje ten stroj. Neviděli, a za ním kupa sena, jo. Jsme říkali, ty budou, který byl naftalacina, asi pásákem dál. Že
my jsme tam zjistili, že to seno dopravdu na sání. A ty sání krytí dál. Vypadají takhle tady vpravo, ty kmeny, jo. Tam jsou dva podélí, na to takhle napříč. Vepředu mají ty kmeny jakoby ohnutý trošku a tohle naplní obrovská fůra a tím pásákem, který mají jeden, dva vesnici, tak si asi půjčujou, pronajímají, prostě stahují seno. Aby měli na zimu pro ty kravky, to. Místní mládežka. A teď se skočili zpátky do Novosibirska. A to už jsme v Novosibirsku, to už se jakoby vracíme. No, fotka je z cesty tam. No, to jsem musel říkat. No, tak já to nemůžu. Prostě jsme to přehodili, ale dvakrát jsme byli v Novosibirsku, jo. Ale ten druhý pobyt v Novosibirsku byl velmi zajímavý, protože jsme tam byli dva dny a věnoval se nám jeden kněz, taky Slovák, Melichar. A protáhl nás po takových místech, kterým jsme říkali místa naděje. Jo, protože jsme možná explicitně neřekli, jo, ale nebo Pavel vlastně říkal, jo, že tam je taková ta takový ten příliš smutek nebo něco takového, jako jakási melancholie, ta tam fakt jako je cítit všude, jo, protože zkrátka jsme zvyklí na něco jiného. No. A i ta realita, třeba ty církve tam a to všecko, teď ten komunismus ještě, který tam všude jako byl, tak to fakt jako bylo jako beznadějný. Jo. I ty lidi nám říkali, že vlastně na vesnicích ten život skomírá, že mladí lidi děti posílají do města, aby aspoň vyštudovali a měli jako lepší život, protože chápete, tam byli lidi, kteří vlastně už zažili jenom totalitu, čili jako i ateismus, ty nejstarší měli v sobě jakýsi náboženský cítění, ty mladí ne. V těch pěti stěnkách všude skoro byly antény a televize. My jsme taky sledovali trošku televizi, která ta byla, prostě to byla Moskva. A Moskva v té době to byla naše společnost. Evropská, vyspělá, prostě blahobyt. Hedonismus, jednoduše řečeno. A to oni tam viděli. Pán Boha neměli, na nás si stál Lenin, měli televizi, kde sledovali tenhle ten svět, takže ideál, za kterým oni šli, pokud teda nebyli nějaký koupravu pevný, nějak ve víře, ještě v obřecích, tak zkrátka ideálem bylo jít do města, aby lidi teda aspoň prožili nějaký kvalitní život. Jo? Takže jasný, že z hlediska nás jako věřících tam jako třeba i Pavel nějak prožíval tu touhu tady bejt a donést jim toho Krista Pána nějakým způsobem. Takovéhle lidi se tam potulovali s těma igelitkama. Ale no, i z Čech tam. A to je kostel Panny Marie. Víte, jak se pozná kostel Panny Marie? Pravoslavný. No, modrou. Ano, výborně. Ano, výborně. To průčelí. Když je jenom zlatá, tak je to Krista, spasitele většinou. No. A to už jsme zase u té katedrály. Vidíte ten ochoz. A ta budova vzadu, ta světá malá, to je seminář. Takže ten sem. A toto je ještě vidět biskupství, jo, katedrála, biskupství, a tak kdyby šel víc doprava, tak tam je ta budova semináře. To je ono. To je ono. A kluci v semináři? Tady ještě uvidíme skupinku celou. Tak si říkám, kde ty kněží jsou? Kde jsou? Nebo kde ty bohoslovci jsou teď? To jsou kluci z celého Ruska. Jako dieceze Novosibirska prostě. Což je samozřejmě až po Irkutsk, no, velká Irkutsk. Západní Sibirsko. A to je řeka, která protéká Novosibirskem. A to je řeka Ob. Ob, to jsou, však víte, jaký jsou veletoky v Rusku. Tahle ta řeka má ještě před sebou 3000 kilometrů a klesne jenom o 150 metrů. To je síla. A už tady v Novosibirsku vidíte, je široká. V tom mostě jede metro vevnitř. Novosibirský musla. Novosibirsk má 1,5 milionu asi obyvatel. Takže je velké město. Jedna taková... Čili seminář byla jedna naděje. No, tak je místo naděje. Další místo naděje
byla tahle ta komunita sester, který měli od Charity postavený dům a starali se tam o děcka, zřejmě o sirotky. A my jsme tam byli večer navštívit, takže vidí takový večerní program. Mládež cvičí nějaký písně, děti tohohle věku nějak ještě si tam tak jako hrají. Děti tohohle věku mají nábyko. Mají takový nábyko ještě před spaním, prostě to byl večer. No. Tak to, takový velmi to bylo milý. No a další místo? Další místo. Sestry matky Terezy. Sestry matky Terezy mají dům pro seniory a starají se o bezdomovce. Tam nám teda fakt vykládali spoustu takových konkrétních příběhů, jo, kde Novosibirsk samozřejmě půl roku tam je pod bodem mrazu, teplota, spoustu lidí chorých bezdomovců, mrznoucích a tak, takže to opravdu, to je dobrodružný život, no. Však to asi vždycky u nich, ale tam to má takový ten ruský charakter ještě zase, nebo takový ten mrazivý. A to je ten otec Melicha. Ten tam pořád je. A myslím, že ho biskup teďka pověřil vybudováním nějakého centra pro léčbu závislosti. Ano. To je pravda, se tady by mu žehnal, nebo dává rozřešení. A tenhle chlapec, to je bohoslovec z Německa. On tam byl. No a to je vlastně takový závěr. Prostě slunce zapadá a to je okno ven na západ a lampa tam svítí takhle jako odražená v tom skle. A ještě tam něco bude? Jo. Jo, ještě tam něco bude? Ještě. Tak. O, Sibir. Balšája zemlja. Tady prostě sen o Sibiři. To jsou dvě fotky k sobě. Ne, ani ne digitálně nějak digitální, spojený, ale panoramatický. Ale normálně. A ta fotka pokračuje takhle dál, jo. To není digitálně spojený, ale normálně dvě fotky takhle u sebe, jo. To my ještě neumíme. Tady taky dvě fotky, jo. To je jakoby další pohled, jo. Oni byli 40, všechny je tady máme. Tak. Prostě takhle. Takhle, jo. Ještě jednou, jo. Dobrý. Tak to je krajina 100 km od Mongolska, 150 km od Číny. Takový pohoří, takový půjhodnotý kraj. No a to je všechno. Pro nás to byl opravdu jako zážitek velmi silný z těch důvodů, co už jsme tady řekli. No a já nezapomenu na jednu chvíli, když jsme šli potom po té vesnici Darasund, kde Pavel v jednu chvíli svítil sluníčko, to si přesně pamatuju, šli jsme tam mezi těma pěti stěnkama s těma anténama a nikde nebyl žádný dostal, žádná kaple a Pavel říká, no to by se mě fakt líbilo, tady prostě žít s těma lidma, normálně tady s nima pracovat, starat se o to. A postupně jim třeba taky něco dát z víry, prostě svědectvím slovem, pak si jim třeba postavit kapličku tady a začít takový prostě. No. Tak já jsem, myslím, že já jsem to obdivoval, nebo to obdivuju, protože já jsem to takhle úplně jako necítil. Nicméně jsem si jako si uvědomil, že prostě i takovým způsobem třeba pán může pocítit někoho dát takový sen, já nevím, jestli se zrealizuje. Ale fakt mě to bylo. Pak ještě máme jeden zážitek ze zpáteční cesty v Novosibirsku na Biskupství, že to bylo v podvečer nějak, myslím fakt tuším, že večer jsme letěli, já už si to přesně nepamatuju ty časy. A nebo to bylo večer před dnem, než jsme pak odlítali, tak že na Biskupství byla tam kapela, my jsme se tam večer modlili s Pavlem. A teď v jednu chvíli Pavel v té takové spontánní modlitbě říká, pane Bože, tak ti tady svěřujeme tuhle krajinu, tyhle lidi, co tady žijou, šíření víry, křesťanství a nabízíme ti svoje životy pro to, aby tady prostě nějak tvoje království se mohlo šířit.
A teď kabel proval ten tátek v New Yorku, teď on to do toho Pavel řekl, já jsem tam zbožně seděl, říkal, dáváme ti, namezíme ti i svoje životy. Já jsem tak v duchu jsem říkal, tyjo, Pavle, já nevím, jak ty. A teď jsem udělal jako, samozřejmě pak jsem ten vnitřní krok udělal, říkám, jo, pane Bože, tak jo, to máme být, já chci to, ale on to tak jako řekl. No, pak jsme druhý den sedli do těch letadel, teď nikdy jsem tak nesledoval jako motorů, jako při té cestě zpátky. No, tak to je vlastně takový můj zážitek, když děláme takový přízemní. No, a vrátili jsme se pořád, že jo. On dále byl takový nějak normální, že jo? Jo, jasně. Přivítali nás dětka před vesmíru. No, a já jsem pak druhý den nastupoval po Jakom, takže jsem říkal, že to byla příprava. Nebylo to opravdu mimořádný, byl to dar. Takže díky za pozornost.